Zdarec lidi, zdraví vás Rony u dalšího videjka z Pokémainu. A jak vidíte, je tady se mnou hromada dalších lidí, kteří se přišli podívat na to, jak tady sedím na křesle. Jo. Takže teďka zpátky k tomu, co dneska budeme dělat. Za prvý bych chtěl tady vyvinout naši malou, nebo našeho malého Riolku. Teďka nevím přesně, jestli to je kluk nebo holka. A Groot má Enormous, což znamená, že je hodně, hodně velký. A vypadá to, že to je kluk. A má 225 happiness, což myslím, že mělo stačit na to, aby se po dalším levelu vyvinul v Lucaria. Takže tady třeba na Trapinche ti hodím. Pojď. Hop, hop, hop. Tak, paráda. Co na tebe hodíme? Dáme na tebe Force Palm. Jsem tě mohl prvně healnout, koukám. No, to snad dáme, ne. Cannot move, tak teď ho doráž. Pojď. No paráda. Screech. Screech harshly reduce the target's defense. Že nám to přidá defense, když to použijeme hodně, jo? No tak jako... Ale jo, dáme to tady místo tohohle a pozor, už se nám vyvíjí, paráda. Tak jo. Tak to jsem zvědavý, jak bude velký náš Lucario. Pozor, už roste, ale nevypadá moc velce zatím. Evolved into Lucario, fine. A můj Metal Sound, což si myslím, že horrible sound like scrapping metal harshly reduce the target speed defense stat. Tak ten by se mohl hodit, a co si dáme místo Screech. Kterou jsme se zrovna naučili sice, ale... Ne, já ho teďka nemůžu vyvolat, tak já je zkusím healnout, třeba se to spraví. Jinak přidal jsem si semka počítače a healery 2. Doufám, že se to umístění nějak povedlo, ono jsem to trochu nedomyslel s těma, s tím místem na ty healery a počítače, takže jsem je dal tak, jako by dá se říct, náhodně, no. A co teda? Co? Už můžu házet, super, takže... No tak. Proč nemůžu vyhodit Lucaria? No tak. Ach jo. Chci říct, že můžu vyhodit všechny, kromě... A, už? Paráda. Pěkný. Pěkný chlapec. Jak sebou klepe, ne? Úplně. Pěkný, ten se mi líbí. Dobře, co budeme dělat dál? Dál bych taky rád udělal... to, že bych další EV evolvnul na další Evolve EV. Ale tentokrát bych chtěl udělat asi ohnivýho Flareona. A za EV bych chtěl poděkovat Hoodymu 90, s kterým jsem EVka tradenul za mýho Ninetalese. Takže díky moc Hoody 90. A já teďka teda EVka asi hnedka rovnou evolvnu. Jen doufám, že nedělám chybu. A zkrátka hodíme na něj Firestone. Protože já nevím, jaký bude mít teďka útoky, ale myslím si, že by to snad mohlo být v pohodě. Že on vlastně je potřeba spíš, aby se naučil ty ohnivý, takže si myslím, že to bude v cajku. Omlouvám se za menší střih, musel jsem rychle odběhnout něco vyřídit. Ale teďka už bych snad mohl moc vyvinout EVka na Flareona, jenom si dám takhle pokeheal. A vyvineme ho. Takže vezmeme Firestone a spapej to. Tak, paráda. A už bychom mohli mít teda druhýho vyvinutýho EVka. Jak utíká, ne? Ty krásu, ten bude nějaký velký, ne? A, pěkný, ale...
Into a Flareon. Fajn, máme Flareona. Docela velký fakt. Není enormous. Stats ordinary. To mě připadá, že je docela velký. Original trainer Hoody 90. Je to tu dokonce i napsaný. Takže Hoody, díkec. Že jsi mi ho givnul. A jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Natáčím, co je? Tak, co bychom dál ještě mohli udělat? Dál bychom mohli ještě možná dát nějaký fight. Že bychom dali fight? Mohli bychom dát fight. Dá někdo fight? Tak. Koho si vezmeme na fajtění? Necháme si tohle. Vezmeme si třeba Polivreta. A Flygona, no. Takhle si vezmeme naši skupinku Pokémonů a dáme si ještě jeden Pokéheal. A nehádejte tady na sebe ty. Já třeba vyhodím ven toho Polivreta. A kdo dá zápas, no? Tak, první je Lia. OK. Ty vole. Tak když víš, že točím, kámo, koko jumbo, tak mě snad nepiš, ne? To je takový otravný docela, no. Takže... Fajn, dobře. Takže... Počkáme. Fajn, akceptujeme to. Ale nic se nestane. Super. Tak ho nem. Jak dlouho budu čekat? Akceptuj to. Šup. Proč to neakceptuje? No, tak a akceptuješ to už, Leo? Šup. No, konečně, hurá. Fajn. Takže ten... Tečka, tečka, tečka. Tečka dáme, co dáme? Watergun dáme, to by mohlo zabrat na Ninetalese, co? Ember na mě asi nebude moc efektivní. Zatímco Watergun by měl být super efektivní. Takže... Takže je lag? Ne, není lag, dobře. Watergun je sice efektivní hodně, ale... Ale ne moc, ne dostatečně, protože má taky skoro o 20 levelů vyššího Pokémona, takže uvidíme, jak to probojujeme s Bubble Beamem. Tak, schválně, jsem docela zvědavý na to, no. No, sakra. Slabšího. Fajn. Jolteon, Ty jich nemáš moc silných, koukám. Fajn. Další je Riolu. Tak tu zkusíme tak třeba, já nevím, Dynamic Punch na tebe. Fajn, to bylo taky docela rychlý. Empoleon. Tak co by na tebe mohlo zabrat? Ty seš... Tak třeba jo. Ty seš taky vodní, takže na tebe nebudu moc vodní zabírat. A na tebe koukám, nezabírají ani moc ty útoční, nebo jsem se netrefil. Já jsem to teďka nějak, šlo to mimo mě, ale... Uvidíme no, zatím jsme vytáhli prvního Pokémona, takže jsme na tom dobře. Polivrec aspoň na XP trošku.
Jo, aha, to mi snul, sakra. Tak já nevím, co s tebou, body slam. Na Intel asi nepomůže, hele jo, já dám tady Bubble Beam a bude to super efektivní, to zase jako bych si nemyslel. OK. Na Intel si nezachrání, no, no, on má Mewtwo v level 100. Aspoň všichni uvidí, jak jsou moji fanoušci soutěživí. Fajn. Tak, tento, teďka dorazíme to na Intelse. Tak. Super, Ninetales je dole. Polivret je level A. A Empoleon mě asi sundá, to vypadá. Teďka už jsou na stejném levelu. Já bych možná ho vyměnil, ale to by bylo asi docela srabský, nebo ne? Chvilku to ještě necháme. Ten tady po mně hází pokeball v domnění, že se asi trefí. To asi ne, kámo. A co s tebou? Já tady nikoho slabšího nemám, no. Tak necháme tohohle, ať se aspoň jednoho porazí. No tak. Už mě doráž, už mě doráž. Šup. Dobrý. Super. A teďka co s tebou? Teďka na si toho Archopse vytáhneme, no. Acrobatics třeba. Fajn. To by šlo. Tak, teď ho zkusíme třeba kousnout. Crunchem. No, dobře. Ten Metal Claw, koukám, je docela efektivní, no. To jsem nevymyslel s tím Archopsem. Tak, máš ještě někoho? Meganium, to je pěkná, no. A na kamennýho bude silná, ale na Flying bude slabá. Oh, to jsem zrovna nečekal, no. Rock Slide se můžu naučit. Co si to dáme místo čeho, ale... Místo U-turnu? Asi jo. Díky za zápas. Tak, tady to vyhýlujem. Když už tady ty healery mám. Dobrá. Tak, co jsi na mě hodil? No jo, Mewtwo stovka. Tyjo, to je odvaha. To se někdo má, no, když má takhle silný Pokémony. Já nic psát nebudu, no, že jo. Sundá mě všechny na hit. No. Fajn, no. Super zápas, kámo. Čekaj, jak se jmenuješ schválně? Steph 004, no. Tak aspoň vidíte, jak vnímám fanoušky prostě hnedka s Mewtwoem na mě, jo. Kdybych měl aspoň jakože všechny level stovku, tak neřeknu, ale... Tohle nemá cenu, že jo. Takhle se můžu maximálně tak... Budu rád, když si do něj aspoň jednou hitnu, že jo, no, tak co dáme teďka Arcanine a půjdeme od těch nejslabších. No, tak už mě doráš, no, co s tebou, no, co ti mám na to říct? No. Tady mám už jenom Zapdose. Ten už ale neumí moc silný útoky, takže nevím, co mám dát, asi Ancient Power, nebo já nevím. No, ten toho mě nesundal na hit, takže jsem se aspoň jednou do něj bouchl, což je paráda. Ale Torterra ho nedorazí ani náhodou. Takže...
Tak, zkusíme Earthquake, to by mohlo zabrat, ne. Hyperbeam, ty vole. Hej, počkej si. Synthesis. Prosím, vyhýluj se, vyhýluj se, vyhýluj se, já mu ho chci sundat, já mu ho chci sundat. Jo, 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 jo. Pojď, Earthquake, pojď. Pojď, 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 pojď. Ty to zvládneš. Ty to zvládneš. Jo, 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 jo. Synthesis, pojď, pojď. Já mu ho chci sundat, prosím. Ne, škoda. Ale dobrá byla torterka, to musíte uznat. Ach jo. A tak já mu něco hezkého napíšu třeba. Teď všichni uvidí, jaký seš srábek. Třeba. Jakože já se to nějak neberu samozřejmě, no, tak když mám YouTube a stovku, tak co proti němu asi zmůžu s těma, ale byl bych rád, kdybych mu ho sundal, no, tou torterou to už bylo kousek, no. No jo, no, lol. Tak, někdo další? Třeba s, jak se jmenuje? Jak se jmenuje tam ta nejsilnější legenda, co tady je, ta vodní? Nejsem si jistý. Lol, třeba ne. Tak třeba... Prostě někdo další napíšu. Šup. Dolízal. Tak zkusíme. Někdo, kdo nemá hnedka stovku. Paráda. Že by někdo... Konečně. Tak. Tak, co na tebe zkusíme? Na Flygona. Flygona dáme Dynamic Punch, třeba. Tak, co teda ještě třeba? Body Slam. To asi nebude tak snadný, jak jsem si myslel, no. Uvidíme. Třeba to nějak půjde. Uvidíme, uvidíme. Tak, vypadá to, že... Proč se potápím? Že jsem to myslel, to vypadá. A on se hituje, protože je confusenutej od mýho Dynamic Punche, jo? To jde. Zase jsem to myslel, zase confusenutej. Tak zkusíme Water Gun třeba. Co ty na to? Tak a poslední... Třeba ten Body Slam by mohl zabrat nebo něco, co ty na to? Ne? Ne? Dobře. To nevyšlo. Tak vezmeme taky Flygona, ať si tady... My máme úplně stejný Flygony. Tak třeba... Tak třeba Crunch, no. A je to. Třiha, už mám 48. Paráda. Tak ho zvolíš proti mě dalšího. Serperior, 38. Tak zkusíme Dragon Breath, to by mohlo zabrat. Co? Je paralyzovaný, fajn. Teďka nevím, jestli já nebo on, ale je paralyzovaný. To se hodí. Tak zkusíme Crunch. To očividně zabírá. A teďka mi dal kritik, což mi vůbec nevadí. Protože už je po něm. Dobrý. Tak, kdo půjde další na řadu? Lucario. 34. Lucaria jsem si teďka nebral ještě. Tak uvidíme. Zkusíme Dragon Breath. To není moc účinný, ale bral jsem mu docela dost. Tak Crunch. To by mohlo. Tight bite the target protect itself. Aha, on to nějak protektuje všechno, ježkuji oči. Takhle se podkopu a... Uvidíme, třeba to půjde. Takhle to hezky myslím, když jsem podkopaný a teď? Co?
Sakra. Tak to vypadá špatně. Lucario nějaký silný. Nemůžu se ani vůbec trefit. A trefil jsem se. Hyperbeam, to je dobrý útok, ten si určitě někam dám místo. Chlape, počkej si, hyperbeam. Místo Sandstormu si to dám. Venusaur, Venusaur. Tak co nám? Hyperbeam. Petal Dance, asi to moc nepomohlo. Tak koho na tebe? Arcanina, nebudu srap a nebudu hnedka dávat ty. Tak dáme Archipse, ale ten je asi slabý, ne? Ten je na půl litající, na půl kamenej, tak zkusíme Acrobatics, ten by mohl zabrat. Oh, damn it. Dobře, Arcanine, nedá se nic dělat, je moc silný. Tak, Flare Blitz nebo Flamethrower? Flamethrower? Pojď, pojď, pojď. Sakra. Sakra, ten je nějaký silný. Dobrý. Uf. Uf. Koho pošle dalšího? Grotla. Tak toho bych mohl spálit, ne? Jo, dobrý. Grotl by byl. Co teď? Co pak? No tak. Já čekám, já čekám. Vypadá to, že... Skorupy, chudák malej. Je mi ho líto. Co na něj mám dát? Crunch, to je tak nejslabější útok, co mám, ale stejně to asi nepomůže. Zápasa. Jenom zápas. Fajn. Tohle by bylo. A... Co budeme dělat teď? Teďka bychom mohli přečíst vlastně ty dopisy, co jste mi poslali. Takže ty mám tady pět dopisků krásných, milých od vás. Takže si je takhle vyházíme do sem. A sedneme si na křesílko k tomu, jo, a budeme tady přečítat pohádky. Paráda. Tak, Book and Quill, ahoj Roný, vďaka tebe jsem začal hrát na Pokémon, máš super videa a XP si poke, lebo jsou trochu slabý. To já vím, že jsou slabý, ale nevím už. Jsou trošku slabý, to vím, no, akorát, že prostě na to není čas. A nevím, kdo mi to napsal, protože to je jenom Book and Quill, ale i tak díky. Tak, další dopis je od nevím koho, jo, tady to je kakol.cz. Čus, Roni, poslal jsem ti tři maily. V prvním jsou dvě fosílie, dva zlatý keříky do tvý sbírky pod vodu a 3,2 orby. Ty krásu. A sorry, že pravopis... A sorry za pravopis. Pozdravím Kungleo 5, přezdívka kakol.cz. Pozdravíš mě prost do videa? Možná jo. No, nevím, doufej. Právě se stalo. Takže pro Ronýho. Ahoj Roný, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Podle mě jsi lepší než gamer a men dohromady. Tyjo, to je díky teda, ale to si já nemyslím, že jo. Přece jenom gamer a men to... Nemám šanci proti ním. Posílám ti malý dárek, snad se ti bude líbit. Dál nevím, co napsat. Tvůj největší fanoušek Lea Hero. Takže Leo, děkuju. Před chvilkou jsem s tebou měl fight. Kdo pak mi píše? Budeš tosit? Jestli myslíš točit... Sakra. Tak právě točím. Tošit. Lol. Tak tohle to už mám přečtený. Co dál? Ironice, to jsem já, Ultraboom, a něco jsem ti poslal a chtěl bych ti dát ještě tip na jednoho Pokémona. Je napsaný na druhé straně.
Torchic, Combusken, Blaziken a ještě se vydějí na další stranu. Na Warp ostrovi najdi takový dvoudílný ostrov, tam si můžeš levelit Pokémony, jo? A ještě moje malá restaurace se nachází na souřadnicích. Ty kráso. 1279 a 3, to je moc na mě, to je moc. Kámo, hledat to asi nebudu, kdybys tam měl Warp, tak by to bylo fajn. A Warp ostrovy tam možná zajdu, no, uvidíme, třeba to pomůže s těma expama. A poslední dopísek dneska. Ahoj, viděl jsem tvoje video z důvodu, že jsem taky youtuber. YouTuber. Dávám ti dárek, teď je to TM. Doufám, že mi něco pošlaš a navštívíš mě i stadion. Podpis Cells 888. OK, takže díky. Díky, díky, jako fíky. A nějaký týpek mi taky poslal Runiuf Luxkázy. A když tak Ronýho, jo, ne Runiuf, Rodeuf, jsem Rodeo. Bo já nevím, co to je, jako luk určený na TNT Spleef, jo. Fajn. Ale vypadá dobře, no. Nejsem si jistý, kdo mi ho poslal, protože já jsem to rozbaloval tak rychle, jenom abych vytáhl těch 5 dopisů, abych mohl začít točit, takže ti děkuju. A má to teda Infinity, což znamená, že bych měl střílet pořád šípy dokola, jo? Dobře. Fajn, takže ti děkuju za Roniův Luxkázy. A Stonex tak necháme hozenou, ta není moje. A co bychom ještě mohli zkusit? Teď si tak říkám, stále točím. A teď si tak říkám, že bych mohl vlastně udělat nějaký ty fosílie. Počkej, já házím dopisy do špatné čestky. Ty jo, ta už bude plná. Damn it. No, už tady mám místo jenom na 4 dopisky. Nějaký týpek mi taky poslal Pokédex, takže se můžem kouknout, kolik toho znám o Pokémonech. Jak to, že neznám Bulbasaura, když jsem s ním fajtil kolikrát? To jakože jenom ty, co vlastním, anebo ty, co jsem s nima kliknul, jo. Kliknul s Pokédexem, tak jasný, no. Freeholka.cz, wow, OK, já tě portnu. Freeholka, ta se vždycky hodí. Ne, dost dvojsmyslů a všeho možného. Jdeme si vzít fosilky, který jste mi taky všichni givnuli, takže vám za to děkuju. Hromada dárků, tyjo, který si ani nezasloužím, prostě šílený. Kdybyste to radši prodali, měli byste z toho money, ale ne, vy to prostě givnete tady k Troubovi Ronímu, který si to nechá, nikomu nic nedá. A netrefí se ani do dveří. Já se tam nevejdu. Já chci ukázat do videa, že jsem dobrá duše. Cože? Jsi dobrá duše? Jsi dobrá duše? Oh, damn it. Tak díky, no. Dobrá duše. Fajn, dám idea krump. To se hodí. Tak, co si uděláme? Omanite asi ne. Prvně si vyčistíme nějakou tady tu covered fosilku, třeba tuhle, co tam prdnu. Já si totiž vůbec nejsem jistý, co z toho má vzniknout. Dík, já mám všeho dost. Takže tak. Fuj, teďka mi to začalo nějak hnusně, ale fakt hnusně sekat. Dobrý. Už je to v cajku, už je to v cajku. Zase jsem to tak řeknul, dobrý. Tak, co tady máme? Máme tady k třetí helix fosilku, fajn. Co je tahle ta zač? Já to podle, oni jsou nějak jako, dají se poznat i podle vzhledu, ty fosilky, jakože podle toho kamenitýho vzhledu. Ale já to nepoznám, takže si je musím nejdřív dát tady toho cleaneru. Který mi vyhodí zpátky, protože... Proč? To bych taky rád věděl. Třeba to nefunguje. Uvidíme. Chvilku počkáme ještě.
Možná, že tady tohle, ona nějaká, totiž tuším, že byla zrušená, že nefunguje. No dobře, tak budeme mít jenom Covered Fossil, ale uděláme si Tyrtougu. Já chci Tyrtougu. Takže, urob se. Ono se to bude hodně dlouho dělat asi, co? To jsem taky nedomyslel, protože za tolik času už nemáme. No nic, budu zase stříhat, stříhat, takže... Takže tady pozbírám aprikorny, ty se taky hodí. Sice jich mám hromady milionů i od vás, i svejch. Ale co? Aprikorny se vždycky hodí. Jestli pak musím udělat asi nějaký obchůdek na ty aprikorny a na všechno. Protože nemám money, myslím, že nemám žádný money. Mám money. Mám 4 dolary, fajn, ty jo, jsem bohatý jak prase. A tak 4 dolary, to je kolik českých? To je skoro 80 korun českých, ty krásom. Tuším, že to je nějaká 20 teďka americký dolar. Ale nejsem si jistý, ale myslím, že takových 80 korun bych mít mohl. No. Tak to je dobrý, mám tak. Já nevím, co si můžu koupit. Něco v bufetu, třeba párek v rohlíku nebo tak. No. No. Zkrátka, můžete se těšit na nový shop. Nevím, proč tady kčiluješ za mýma dveřmama, protože já tě dovnitř nepustím. Vy byste mě tady všechno zase pokradli. Tady byste mě chodili do vypíkárny a tak dále a tak dále. A to já samozřejmě nechci. Ono se tady to vlastně bude dělat hodně dlouho, co? Jo, to je tohle, co to je, ta želvička taková, je, hej. 41%, to se ještě chvilku počkáme. Pořád ještě točíš. Ano. Ano, stále točím, ano. Co bych také jiného dělal? Jinak, kdo nezná tady ten počítač, tak si určitě vykraftěte, hodí se to. Můžete se tady na Mine Bay nebo Mine eBay, nevím jak se to čte. Kupovat různé věcičky, třeba za 4 dia dostanete Enchanting Table, Nether Star za 32 dia, Spawn Eggy, ty se hodně hodí, si myslím, za Emeraldy, ty jsou hodně dobrý, tady si pak udělám nějaký kravičky a budu je tady dojit a budu mít mlíko a budu si dělat dorty a všechny věci z mlíka, co jdou a budu pasák, krav, jo. A tady tahle ta želva vypadá hodně zajímavě. To je zajímavý docela, ty kráso. Pojď. Vypadá, jako by jí měla každou chvilkou puknout hlava. Nepukne ti hlava? Vypadáš tak. No, to nevadí, to nevadí, to nevadí, to nevadí. Helix fosilky omanajty, já omanajta jakože, ne že bych ho nějak, já nevím, on se mi nelíbí vzhledově, já to řeknu prostě takhle na rovinu, on se mi vzhledově moc nelíbí. Sice děkuju za fosilky, ale kdo by ho chtěl, toho omanajta, je to teda taková, jak se tomu říká, takový mlž, mořský živočich, takový šnek mořský, nebo jak se tomu říká. A zkrátka vodní typ a takovýhle, takže kdo ví, co je Omanite tak, a chce ho, tak klidně napište, nějak se domluvíme na ceně, samozřejmě. Zadarmo ho nedám, sice jsem ho zadarmo dostal, ale zadarmo ho nedám, já jsem hrozná svině. Fakt hrozná. Tak. Working, furt to tady k workingu je. Jaký tam jepneme nějaký pokebal, asi normální ne. Nebo nějaký jiný. Heavy tam můžeme dát, viď? Heavy. Mám tady heavy? Jo, mám tady nějaký heavy, dobře. Hodíme tam heavyho. Co? Už to bude, už to bude. Už mu lezou nohy ven. Hej, kámo. Ty jsi mě rozbořil. Insert pokeball. Ježiši, to bude ještě tak dlouho trvat. Oh. Já jdu ještě nahoru se kouknout, než se to tady dodělá. To bude 56 milionů let. Ach jo. Tak, teď mám když tak trade mašinku a pokebaly, kdyby někdo náhodou chtěl něco tradenout, ale když chcete něco tradenout, tak mi musíte napsat jakýho Pokémona a za jakýho Pokémona. Takže se koukněte, jaký mám všechny Pokémony. Jo, mám tady Torteru, Arcanina, Zapdose, Flygona, Archopse, Polivreta, Glaceona, Flareona, Dugtrio, Shelgon,
Sandslash, Gliscor, Samurott, Gyarados, Hitmonlee, Plusle nebo Minam, myslím, že Plusle a Lucario. Takže kdybyste nějakýho chtěli, tak mi napište, jenomže já většinou asi vám je nedám, protože já mám všechny moje rád, takže koho bych mohl vyměnit? Samurota. Kdo chce Samurota, tak mi napište. A jinak nikoho nedám, jenom Samurota budu vyměňovat. Takže mi napište, koho mi dáte za Samurota. Ale jinak nikoho nedám. Všechny miluju, jsou to moje pokyši. Takže, Slowbro, tebe nechci. Co ty tady chilluješ? Co, proč si aspoň nesedneš? Co, bez tak tě bolej nohy, ne? Co? Co, nebolej? OK, tak ne, fajn. Já jdu pryč, nebudu rušit. Užij si tady. Ha! Ah! Můj bože. Ne, Feraligatr je dobrý, to jsem měl na starým Pokémonu, ještě než jsem si vymazal Pokémony, abych mohl začít znova. A teďka se mi neotevřou dveře, on je lák. Jo, dobrý. Ať jsem vevnitř, dobře, a ještě to bylo zalagovaný, jak bych se tam nevešel do těch dveří zase. Ale jo. Ale jenomže já ti nebudu psát někdy jindy. Koko Jumbo. MSG Koko. Pamatuju, ale teď nemám čas. Točím. Tak. Cože? Koko. To nenajde Koko, tam musí napsat ještě Jumbo. Je Jum. No. Tak po Let's Play. Po Let's Play. Nejsi, jak se píše Let's Play? Jaký Let's Play? Já neznám žádný Let's Play. Ne, žádný Let's Play netočím. Já točím jenom Let's Play. Takže díky. To trvá takhle dlouho. A když na to kliknu, tak se to ještě zmenší. Hej, tohle je hrozně na dlouho. Tady ty fosilky, to už ve videu nevím, jestli budu dělat. Možná tak vždycky na začátku sem jednoho hodit. Jenže v průběhu sem zase musím chodit a to je na dlouho prostě, no. Prostě na dlouho, prostě na dlouho. Tak, workuj, workuj, workuj. Workoholik budeš. Oh sorry, už tě nechám. No, konečně, konečně. Ne, tak... Jako představte si, že prostě natáčíte a někdo vám píše, jestli ho náhodou neznáte, to je takový otravný v tom videu, že jo. A pak se soustředit na to, abyste něco říkali, a pak se soustředit na to, abyste odepisovali, a je to prostě hrozně moc, takže za kamerou si s váma klidně pokecám, zeptejte se mě na co chcete, třeba půjdeme někdy aj na TeamSpeak, můžeme pokecat o čem chcete, a tak, tak co, ty vole, já už na to asi kašlu. Proč to trvá tak dlouho? Co dělám špatně? Já mám na něco kliknout, na ten pokeball možná, nebo na něco. Já klikám na tohle a to dělám špatně, nebo co? Co se děje? Proč mi tohle děláte? Proč mi tohle děláte? Já chci svoji želvičku. Oh, damn it, damn it. Tak už. Ty vole. Mě z toho jebne. Teď tam bude 97, 99, že jo? Jestli tam bude ještě jednou něco, tak už mě z toho fakt jebne. Sakra. Tak už. Tak tam bude ještě jednou 99, no fajn. Tak. No. Jo. Your party is full, Tirtoga was sent to your computer. Konečně, konečně jsem to dodělal. No nic. Ale Rapprados, ale to má být Rampardos, ale toho bych chtěl zrovna, jo. Přemýšlím, že týpkovi nemám napsat, no, kašlu na to. Každopádně tenhle díl končí, doufám, že se vám aspoň v určitých mezích líbil, až na ten konec. Pro mě to bylo teda šíleně dlouhý, nevím, jak to bude pro vás, jestli to sestříhám nebo nesestříhám, jestli to nesestříhám, tak se omlouvám, jsem líný jako prase. A jestli to sestříhám, tak to pro vás asi nebylo tak hrozný jako pro mě a já melu hrozně rychle, jo, takhle nikde rychle jsem ještě nemluvil. No zkrátka, pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru,
Pokud se vám nelíbilo, tak si to nechte pro sebe. A pokud chcete být ovšem informováni, dejte mi like na Facebooku, už vás tam bude skoro stovka. A čím víc vás tam bude, tím větší budu mít chuť tam přidávat novinky, co právě dělám, kdy vyjde nový video. Nějaký obrázky z Minecraftu a ze všech možných jiných her, prostě skvělý a... Čus!